Moje jméno je Adél, jinak taky Nomo. Lidi mi říkají delfíní žena. Jsem průvodkyní na cestě do hlubin duše. Pomáhám lidem, aby tu svoji perlu duše rozzářili. Když jsem viděla delfína tady v Egyptě pod vodou, tak jsme měli hodně úzký oční kontakt a byla to pro mě taková transmise a postupem času mi začaly přicházet do snů, do meditací, do dechu a vlastně jsem nějakým způsobem dostala svolení, abych pracovala s jejich energií a šířila ji dál. Cílem delfíní cesty je plnit si sny. Nejenom ty o plavání z delfínech, ale jakýkoliv sny, který jdou opravdu ze srdce a který v životě máme. Je to hluboká cesta do nitra, která nám pomáhá rozpomenout se, kým jsme. Pořádání delfínních cest mi přináší smysl. A to je asi to nejvíc, co si o toho můžu přát. Delfináriu jsem nebyla nikdy a nepodporuji delfinária. Jsem přesvědčená, že delfíni i velryby patří na svobodu do moře. Je to velký zrcadlo, který nám ukazuje, jak na tom aktuálně jsme, co naše mysl, naše emoce. Nesetkala jsem se s tím, že delfíni by třeba někdy zaútočili, spíš takový jako opatrný šťouchnutí, když někdo ale opravdu prudil. To riziko může být třeba, když nedávám pozor, kde je člun, nevím, kde mám svýho parťáka, buddyho, jestli se nepohybuju někde blízko u korálu, takže je to spojený spíš s celou tou situací. A to je i něco, čemu se věnujeme, ta bezpečnost. Každý druh má úplně jinou esenci. Tady v Egyptě máme delfíny dlouholebé, které jsou velice hraví. Delfíní cesta je vhodná i pro rodiny, pro rodiče a malé děti. A moje doporučení ze zkušenosti je, že ten vhodný čas je někdy zhruba od 4 let, tak aby to bylo v pohodě i s bezpečností na lodi, a aby se tu cestu užili i rodiče, i děti, i ostatní obyvatelé lodi.